No, ještě se otoč. Myslím, že tam už zombíko někde právě, jako takový funění. To jsem funěl možná já, jak jsem přišel. Nebo ty už máš ty slyšení. Ale ještě jsem pak slyšel ty dveře, až pod tady kelma, jestli chceš, a ty už jenom máš tak asi, jo. Se dělám místa brát inventáři. Pojď se dívat takhle opět tu, mám opět zničenou tu sekeru právě. Co ho potřebovala? Tak ho používal, když to píše vlastně vlastně nová, když to píše jakože ruin, tak už je úplně zničená. Aha, to jsem taky nevěděl, to je taky zajímavý. Tak to bude asi tady problém, to je plný Minecraft tady. Aha, tam je nějaký baráček. Tak, co pak? Zombici nikde? Nikdo venku, kdyby něco šlo. Kdyby něco šlo, jak to proleze z dma. No, tady nějaká bunda. On ti řekne, že padneš ven, ale to tady čistý asi. A jsem našel bundu. Mám dvě košilu jsem našel, to je nějaká, počkej, co to je. Shirt, aha, no to je nějaká košile, tak to nic. Mám dvě kapsy navíc. To mi taky vlastně potom vždycky, jako když vlastně zabíš ty zombie, tak to vlastně potom píšeš, že mám jako oblečí nasáklý krví třeba. A to je baťoch teda. Ale teda myslím, že máš větší asi. Já mám na 35 položek teďka baťoch. No máš stejný takový velký, takže asi on. A no. Tak počkej, kudy kam teda? Tam vidím pod náma ty, tu vesničku si myslím, nebo se tak pomo dolů. Jestli je kopečku. Ona si mám ty baráky v té dálce. Někdo by ten barák s tím sadem, ne? No, ten nevím už kde byl vlastně. Ale jo, ten byl starý někde za tím lesem, ne? No, to je on, myslím. Co je? Knížka, hadry. Jsem našel nějakou propisku. Nebo zelenou. Co to je? Nějaký tričko. Počkej, já to teda můžu nějak roztrhat, ne? To já si beru. A ty obvazy. Ale to může žádný obvazy nemám. Ty jsou buty nějaký. Ty asi neroztrháme, ale na obvazy, ty tam asi ne. Nebo že to zase vyhodil z inventáře, ty jsi. Jsi vyhodil z inventáře obvazy. Jaký znílej pomeranč. Je, tady nějaká plechovka. Tady toho je, dívej, tady máš flašku. Pane, se nejsi zničená. Taky to píše Berlin Damage, tak jako, já nevím, no, třeba si jim dobrý mít inventáře dvě. Ty máš to jídlo nějak, jak jsem to jídlo. Teď jsem tady vzal nějaký na zemi plechovku. Jo, nějaký špagety. Taky vy si teda ještě vezmu, tam ještě nějaká ta plechajda. Tak já ty mám to rozdělanou tenu plechovku, co jsem vydal, zkusím, to jestli ještě nedojím. Mám nějaký místo v inventáři. Co jsem vzal tu plechovku tady? No já jsem čeho tam nechával, já jsem si nějakou bral, jsem se vybereš ty. Tak já ho vezmu. A tam ještě mám, ještě ho ze skupinu. Jo, tak ještě máš takový zásob jídla, fazule, no co to bylo. No, nějaký fazule, no to je fajn. No, tady je ta vesnička.
Počkej, já Cítím to letiště. tady sním ty fazole a budu mít nitro, vole, z toho. Bude pak mazat. Jo, to už je asi někde už u toho, to už je tady nějaký. A v té dáli to už je dva. Ale to asi nepůjde, to bude prázdný. Jo, jdem tam rovno do té vesničky. Jsem ve stranu ještě myslí, než jsem našel, mohla tě pocit. Tento lesík jsme tady leželi. Jo. A tam jsou ty hangáry, ty vole. Tak počkej, už tady asi jsou teda... Jsou ty mezi těma stromama, aspoň trochu někdy tam nahoru jeden z těch člověků, jo? Počkej, že jsem ti tady ztratil mezi těma stromama. Už teď asi přibližuji, tady teďka víc člověče. Se mi tam moc nechce, ať si když dostanu kulku do hlavy. Ale klidu. Kde se jsi vůbec? Tady jsem někde mezi těma stromama, přesně nevím kde se jsi, asi tady musím vzít ten hasák aspoň do ruky. Přebyl jsem přes tu cestu. Tak já jdu na tu cestu, ty jsi někde proběhl ještě, počkej. Taky tě teďka nevidím. No už tě vidím, jsi tam, musíš jdou víc, asi jakoby vystát, to jdu hlavně někde. Kde jsi za mnou? Ne, přes tu cestu už na tým polu tady jako kdyby. Ej, ne. Nevidím. Nevidím. Jo tam, a jo, já jsem právě myslel, že jdem do té vesničky nejdřív. Jo, to je jako s těma stranama, víš, tam přibliž, že to nejdu přímo po té otevřené pláně. Jo. Čekaj, já teda zase schovám hasák, aby věděli, nebo spíš nevěděli. To je zombie. Drhám z dráma, nevidím ho. Teď jsem si schoval ještě hasák, jako k tomu. Čekaj, kde? Tam těch před na té zeláma, tam běžně ty stromy, kdyby byly za Já jsi telefon. Teď vole, nepíš.